První polovina roku 96 byla především ve znamení parlamentních voleb. Po pečlivě připravené předvolební kampani občansko-demokratické strany předvedli Oldřich Kaiser a Jiří Lábus ve Slaném etídu na téma první den ve škole. Následující radikální pokles předvolebních preferencí této strany zůstává pro volební experty záhadou. Se mnou neškoďte, to je dobrý, se mnou opravdu nemusíte už chodit, já trefím. Děkuji ti, maminko, děkuji tatínku, pusu. Já vím, první den, ale zbytečně, abyste tam se mnou šli. No jistě, ne, tudy ne. Jděte tamhle tou chodbou. Ano, no, ahoj. No to je hrozný, jak to tady vypadá v té třídě. Přece patří takhle. Musí lícovat. Jistě. Ticho! Spořád. Co tak na to dívám, to je hrozný. Tak stávejte, no! Dobrý den, děti. Oni nevstávají, protože to neví. Jsou totiž jako ty chlapče, ty se posaď, ty jsi velmi nějaký trošku napřed, sedni si chlapče, co ty? Já vím, že se no, normálně vstává, to já už sedni vím. Si chlapče. Dobrý den, děti, já vás vítám. Budu vás učit první dva roky, jsem váš nový učitel Kublenka. Vy se smějete, ale je to opravdu blbé jméno, co děti? Milé děti, když přijdu do třídy, tak se musí vstát. No to je jistý, to budete teďka dělat každou vyučovací hodinu. Pane učitele, já jsem to říkal. Mlč, maličky, co pak si to čteš? Dej mi tu že knížku, prosím vstát, tebe, chlapče. Že se musím to říkal. Odevzdej mi tu knihu, chlapče. To je nesmysl, no. Takže, milí žáci, si to vyzkoušíme. Já jako prostě přijdu každou vyučovací hodinu do třídy, řeknu vstyk a vy vstanete. A pak už to říkat nebudu, protože to každý z vás, milá droboto, budete vědět. Tak to zkusíme. Přišel jsem? Vstyk. Tak se mi to líbí. Sednou, děti. Vítám vás zde v této třídě. Tato třída je první A. Dosud jste chodili, milé děti, do školky, ale teď budete už chodit do opravdové veliké školy, mrňata. No, jaký je to rozdíl? Ví to někdo z vás? Maličká pověz. Ví to někdo z vás? Neví. No, tady už si nebudeme jenom hrát, děti. Tady už se budeme také něco učit. No to je jisté přece, pane učiteli, že je prostě školka, pak je škola, tam se učí, ve školce se hraje. Poslech se, chlapče, ano, já máš pravdu. Si, já ano. Jsem si ve školce už taky nehrál, ale... Ano. Já jsem Výdavý se učil. Chlapec, ano. Tak tady se budeme učit co? Budeme se učit číst, počítat, psát, budeme poznávat dějiny, matematiku, český jazyk, světové jazyky, věcná, samozřejmě ruský jazyk. Věcná. Prosím? Proč dějiny? Musíme znát dějiny naší země, které jsou matematika. Velmi bohaté. Matematika. Matematika bude také, chlapče. Chemie, přírodopis. Ekonomie by měla být no hlavně to ekonomia. To všecko, chlapče, ale ty jsi nějaký. Posaď se, chlapče, posaď se. Jak to bude celé, milé děti, probíhat? Bude to probíhat tak, že celá jedna vyučovací hodina má 45 minut. Věcná.
Pane učiteli, přece není možný. Jak to, že ne? Hodina má 60 minut. No jo, ale pořád se, chlapče. 40, ale sám říkám. Dobře, chlapče. Vyučovací hodina je něco jiného než normální hodina. A ta má 45 minut. Normální hodina má kolik minut, malička? Jak se jmenuješ? 60 minut. Ano, chlapče, ale tebe jsem se neptal teďka. Tebe jsem se neptal, no. Ano, normální hodina má 60, ale naše vyučovací bude mít 45. No dobře, no. Dobře. Není to už jako hodina. No není to hodina, teď jsme si to řekli, maličký chlapče, ale je to 45 minut. Ještě žil za dva roky do penze. Takže, milé děti, pokračujeme dál. Co vás ještě v té škole čeká? Po té hodině vyučovací, po těch 45 minutách, aby si věděl, chlapče, budou přestávky. Přestávka bude trvat 5 minut a velká dokonce 15 minut. Proč 5 minut? Ale prosím tebe. Tak minuta úplně stačí, aby nestačí. Se organismus regeneroval. Děti se musí přece osvěžit, musí pojít jablíčko, něco dobrého. Ztráta času. Ale nebude to ztráta času, chlapče. Nebude to ztráta času. Jsem řekl, že to nebude ztráta času, no. Děti jsou zvyklí, chtějí si pohrát, popovídat s kamarádem nebo s kamarádkou, vidí Vyžďalová. No, jmenuje se Vyžďalová, tebe znám, ty opakuješ první popáté. No, samozřejmě musí se přece seznámit a musí se trošku proběhnout, získat určité fyzické zase, trošku se prodýchat, otevřeme okno a o té velké přestávce budeme na chodbě, co? Budeme se procházet a budeme si mezi sebou povídat, děti. Zbytečné, můžeme si přece hovořit, můžeme si povídat o látce, ale nech toho, já jsem ještě zase nevyvolal. Kterou jsme probírali. Zbytečná velká přestávka. Já to vlastně snad vyhodím, no. Školní rok bude trvat, milé děti, od září do konce června. To znamená, věcná, že... Ale prosím, takže tě, chlapče, už to mám opravdu dost. To máme 10 měsíců. No 10 měsíců, no, to je školní rok. Rok trvá 12 měsíců. Ale školní rok trvá 10 měsíců. No dobře, pak jsou 2 měsíce zasloužený prázdny, milé děti. Ne. Budete si hrát, budete na sluníčku koupat, sportovat, vysírat jedovaté houby a podobně, to už to blbnu. No, je pleteš, chlapče, prosím tebe. Takže takhle to bude celé, no. Má někdo nějaké připomínky, děti? Já myslím, že se vám to všecko tady bude v této věcná, škole. Ale prosím tebe, co je? Chtěl jsem se zeptat, kolik je učitelů na jednoho žáka? Na jednoho žáka v této škole je 7 učitelů. Zbytečně, ale prosím, jak je to? Zbytečně, skutečně, protože těch učitelů by mohlo být daleko méně. Já už to mám opravdu dost, chlapče. Jak se jmenuješ? Vašek Klauzul. Vašek Klauzul? Jo. Jaký vlastně byl ten rok 1990?